zajít. Ukážeš nám něco? Tak pojď. A to poznáme. Kdo to zajít? Kdo to zajít? Jo, to to by si necháme jako posledního. On tam něco předí. Máš tam žábu, šápa, medvěda, co jsme všechno říkali. Tak co to je? Čáčňa. Tak ukaž ještě. Tučňa. Tučňa? Zeptáme tu, že ten tučák je pravda, že tam ty manožka lomali okol. Kdo to tučák? Vy jste dobře. Máme tady prvního klopa. Tak co nám přiveš? Slona, čápa, medvěda, ukáž. Můžeš. Co je to bylo? Prosím vás, to byl ale fakt malej medvídek. Já sám i svědu, že medvědi dovedou chodit i po rohu. Že dokonce, když mají ty, jo, ty kňapy, tak teda by dovedli ublížit. Ty jsi byl medvídek. Taky zapletkáme. A pozor! My tady máme školáka, který nám předvede cokoliv, aby jsme to poznali. Může? Klokan! A kde máš tu? Tašku? Kapsu?